pojďte. Moc krásný na Jelikož soutěž je velice náročná jak na přípravu, tak na celé fungování celý ten den, tak další rok záštitu na touto soutěží převezme jiný sbor dobrovolných hasičů, buď ve mně nějakém jiném městě, anebo v jiné obci v okresu Karvina. Udělali jste to správně, takže klidně kartičku na prsa. Thank you.